Varise Aquala je umělkyně Samouk, která představuje své experimentální udržitelné umění na výstavě L2TVL Museum Dortmund. Její díla kombinují kutilství, textil a technologii a vytvářejí jedinečné avatary z hlíny, které obléká podle módy národů Anziko nebo Anzio. Vytvořením těchto postav vypráví příběhy zapomenutých afrických říší, aby předala nové znalosti a rozšířila obzory. Tvaris se přikládá velký význam vzájemnému respektu a lidskosti, aby připravila půdu pro mír. Ve svých dílnách své hosty, aby objevili a rozvinuli svůj vnitřní svět jako poctu světu plnému tvůrčí síly, lásky a svobody.